Příběh hraček 2. Bas zasahuje. Tak pojďte, partiáci, řekl Andy, popadl šerifa Woodyho, kovbojku Jesse a koně Bleska a nadspojili do batohu. Jesse se už nemohla dočkat, až budou na kovbojském táboře. Woody říkal, že se tam pořádají opravdické koňské dostihy. Už máš zbaleno? Nakoukla do pokoje Andyho maminka. Uviděla pootevřený batoh hračkami a zavrtěla nesouhlasně hlavou. Andy, znáš pravidla? Jen jednu hračku. No jo, dobře, vzdychl Andy. Škoda, partiáci, nevyšlo to. Pak vytáhl Jesse a Bleska z batohu a posadili na parapet. Jesse a Blesk se dívali z okna, jak Andy nastupuje do auta a odjíždí. Jesse polikala slzy. Blesk jí položil hlavu na ramenu a Jesse ho jemně pohladila. Já vím, taky mi to je líto, řekla smutně. Blesk tiše zařechtal. Jesse slezla z okna a skočila do velké krabice s knihami. Andyho maminka ji ten den dal do pokoje a Jesse si myslela, že v ní bude mít klid. Jenže sotva se usadila mezi knihami, skočil do krabice Bas raketák. Hlavu vzhůru, Jesse! Halekal Bas. Za dobrodružstvím nemusíš jezdit na tábor, tady si můžeme taky udělat pořádný rodeo. Nemám pravdu, kluci? Všechny hračky s ním horlivě souhlasily. Dinosaurus Rex, prasátko Šunčík a pes Slinky také přišli ke krabici a pokoušeli se jí rozveselit. Dík, že se snažíte, řekla Jesse. Ale já bych teď vážně chtěla být sama. Hračky smutně pokývaly hlavami a nechali jí být. Červený poplach! Zvolal náhle jeden vojáček. Někdo přicházel. Všechny hračky si hned lehly na podlahu, jako by nežily. V zápětí cvakla klika a do pokoje vyšla paní na hlídání. Na chvilku jsem dole, malý! Zvolala paní na Andyho mladší sestru. Pak vytáhla papír a četla. Tak. Odnes krabici s starými knihami do podkroví. Paní na hlídání zvedla krabici s Jesse a odnesla ji z pokoje. Jesse jako hračka musela zůstat nehybně ležet a tak netušila, kam jí nese. Cítila jen, že cesta vede po schodech nahoru. Otevřela jakési dveře, položila krabici, vyšla ven a dveře za sebou zase pečlivě zavřela. Jesse se vyklonila přes okraj staré krabice a podívala se na bok. Staré knihy stálo tam. Polila jí hrůza. Paní na hlídání ji odnesla do podkroví. Co když ji tady už nikdo nenajde? Jesse chvíli bušila na dveře a pak zjistila, že je to k ničemu. Hlavně nepaniká, holka. Uklidňovala se a rozhlédla se. Spatřila několik krabic a malé okno. Pak k němu vylezla a podívala se ven. Viděla to samé, co z Andyho pokoje, jen o něco víc. Jesse došlo, že Andyho pokoj musí být přímo pod ním. A dostala nápad. Hračky v Andyho pokoji zatím plánovali záchrannou akci. Dobrá, rekruti, tady je náš plán, řekl Bas a ukázal na tabulku, která načetla obrázek schodů do podkroví. Vojáci projdou průzkum a rádiem nám ohlásí, kdyby bylo nějaké nebezpečí. U dveří udělají pyramidu a vojáček, co bude nejvýš, otočí klikou. Magická tabulka rychle čertala nákres za nákresem. Jakmile budou dveře otevřené, vpadnu dovnitř a vytáhnu Jesse ven, dokončil Bas. Všichni kývli. Každý věděl, co má dělat. Do toho, rekruti. Musíme zachránit hračku. Jesse se v podkroví podařilo otevřít odřený kufr. Našla v něm noviny, tři knížky, přikrývku pro miminko a švihadlo. Švihadlo! Jesse ho rychle vytáhla ven a udělala na něm smyčku. Jsem v ruce držela lepší lasa. Ale tohle mi musí stačit. Roztočila laso nad hlavou a hodila smyčku ke klice od okna. Smyčka se utáhla a Jesse vyšplhá na parapet. Pootevřela okno a protáhla se ven. Opovaž se dívat dolů, zakázala si. V té chvíli uslyšela, jak někdo loncuje s klikou. Pro pána, paní na hlídání se vrací. Jesse zavřela oči, chytila se a skočila. Vydrž, Jesse, vykřikl Bas a vběhl. Záchrana se blíží, ale v podkroví nebyl nikdo. Bas se rohlížel. Kde je Jesse? Kam zmizela? Konečně si všiml pootevřeného okna. Vyšplhal po krabicích na parapet. Podíval se dolů a spatřil, jak visí na lasu. Vypadalo to, že se drží z posledních sil. Nepouštěj se, jdu pro tebe. Stiskl knoflík a vysunul křídlo. Pak se nadechl a vrhl se po hlavě z okna. Jesse viděla, jak padá z okna podkroví přímo na ní. Pozor! Volal Bas. Jesse nestratila hlavu, natáhla nohy a zachytila jimi Basem právě v okamžiku, kdy se řítil kolem. Byl těžký, ale jsem to pořádně škublo do strany. Oh, yeah! Vyrazila se sebe Jesse,
když se s Buzzem sloupli skrz otevřené okno do Andyho pokoje. Hračky pádily dolů, aby se podívali, jak to dopadlo. Buzze a Jessie našli ležet na podlaze. Nehýbali se. Nestalo se vám nic? Ptal se Rex. První se zvedl Buzz. Jsem v pohodě. Zahrčilo trochu nejistě. Naše mise skončila úspěšně, hoši. Jessie jsme zachránili. Jessie se rozesmála a také se zvedla. Takže vy jste mě zachraňovali. Rozhledla se po kamarádech. Tak to vám musím poděkovat. Na kovbojský tábor jsem sice nejela, ale tohle bylo největší rodeo, jaký jsem kdy zažila. Jupí. Jupí, jupí, jupí. Zvolil hračky a vítal Jessie zpátky. Měli velkou radost, že se jim vrátila.